jen, teď tam bych byli SMBáci, kde vše je. Nevidím, film. Jedem, vstávej! Jeďte, to je ono! Nešlepej dozadu! Jedem, koukej si je dojet! Jedem, Lukáši, dojeď si je. Jeď, Lukáši. No, kamaráde, řekni mu, ať si přibrzí v té zatáčce. Lukáši, jedem, zkus to ještě! Lukáši, sem až, pěkně najed. Zadíma, pěkně na tom, musí do ní, jedem, hop. Thank you.
Hej, kopec, jeď! Hej, kopec, jeden, hop! Já nemohu to hejkat! Co to uděláš? Ještě na něj je. Lukáši, jedem! Hezky, jedem, Lukáši, zmáčkni se! Jeď, Lukáši, jeď! Kotoule, nedej se! Jeď tam! Nevím, komu vám padně, tyvo. Pane, v pohodě, jsi čtvrtej, dobrý to je, jeď, dobrý, jeď, jeď. Pavel je čtvrtej, jo, paráda, jdeme, čup. Já tě ještě nevemu, jeď, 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 jeď! Zlapej! Rošlapej to, já tě nevemu náhodou, je to dobrý. Paráda. Zlapej! Starší žáci.